Ahoj, vítejte pod Víkem. V tomto videu si představíme už trošku starší hru, která má za sebou už 10 let na herním trhu. A o její české vydání se postaralo vydavatelství Mindog. Jedná se o dvojkovou hru Dračí srdce. Tato karetní hra, odehrávající se na herní desce, je určená pro dva hráče s doporučeným věkem 8+. A jedna herní partie by nám měla zabrat zhruba 20 minut, teda alespoň podle krabice. Nicméně, když se vám hra dostane pod kůži, jednu partii zvládnete určitě rychleji. V této hře bude mít každý z hráčů vlastní balík 50 karet, který bude obsahovat různé tvory, bytosti, hrdiny a podobně, kteří se navzájem budou ovlivňovat, požírat, porážet. A naším úkolem je právě nastřádat co nejvíc takto poražených a jinak získaných karet, které v součtu budou mít co největší hodnotu. No a příběh této hry nás vezme do dávných dob, kde kdysi dávno nad všemi národy, které žili pospolu, dohlížel svými strážnými křídly mocný ohnivý drak, který však byl přemožen nějakým kouzelníkem a ten ho nechal skamenět. No, od té doby se navzájem jednotlivé národy začaly porážet a přemáhat. Jenom trpaslíci si zůstali někde v koutku a hrajou si na svým vlastním písečku. Tak, nebudem to zdržovat a mrkneme se, co se v krabici všechno skrývá. Víkem na nás čekají pravidla, která v této mindokácké verzi najdeme dvoje, česká a slovenská. Pravidla jsou kratoučká, mají celkem 4 strany, na kterých najdeme poměrně krátký průběh hry a samotná pravidla, což máme tady odstaveček a následně ještě tady odstaveček a to je celý průběh hry. No a pak vysvětlené dopodrobná jednotlivé akce tady ve třech dalších sloupečcích. Nicméně to už se jedná o takové podrobné vysvětlení, které pokud pochopíme velmi jednoduchou grafiku vysvětlení akcí, což jsou prostě jenom šipky na herním plánu, tak už v podstatě tady ty vysvětlení jednotlivých akcí potažmo karet nepotřebujeme. Po pravidlech na nás v krabici čeká herní plán. Kartonový, složený takhle ze 3 dílů. No a na tomto plánu vidíme znázorněné všechny tvory a věci, které najdeme ve hře ve svých balíčcích herních. Takže máme tu lovkyně draků, draky, lodě, truhly pokladů, hrdiny, princezny, troly, skamenělého draka a paslíky. A mezi nimi právě různě provázané šipky, které nám ukazují, kdo koho porazí, přemůže, případně ve vrstvách vidíme, kolik je potřeba daných karet k tomu, aby se daná akce spustila. To máme celý herní plán. No a jdem zpátky do krabice. Zde máme jednu plastovou figurku. Jedná se o miniaturu skamenělého draka, kterou získáme právě v případě, že oskórujeme nějaké karty tohoto draka a daná figurka nám bude přinášet jak bonus na konci hry, tak i v průběhu hry, díky které budeme moct mít na ruce více karet než soupeř. No ale o tuto výhodu zas můžeme klidně přijít, pokud soupeři se podaří opět přemoct kamenělého draka. No a už tu máme jen dva balíčky, v každém se skýtá 50 karet. Balíčky jsou shodné, jen se liší rubovou stranou, její barvou. Jinak tam najdeme ty stejné karty. No a v jednom takovém balíčku nalezneme 7 karet truhel z poklady, 4 karty ohnivých draků, 5 karet z kamenělého draka, 4 princezny, 3 troly, 10 karet trpaslíků a 5 hrdinů, 6 lovkyní draků a ještě 6 lodí. Tyto karty jsou unikátní tím, že nemají svoji bodovou hodnotu, jelikož je nemůžeme získat do svého skórovacího balíku, jen nám budou v podstatě odpočítávat konec hry.
a zároveň získávat některé karty. No a když se na to tak podíváme, tak vidíme, že i stejný druh karet, například tady trpaslíci, mají různé hodnoty. No a nám jde právě o to oskorovat nikoliv co nejvíc karet na počet, ale mít co největší součet těchto hodnot. Takže ne vždy hráč, který má víc karet, vyhraje. Tak, to máme celou 50 karet jednoho hráče. Ještě můžeme v rychlosti proběhnout druhou 50, která je totožná, takže tam najdeme ty stejné karty se stejnými hodnotami ve stejném počtu. No a tím jsme se dostali už na dno krabice. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte Podvíkem a někdy příště třeba u toho, jak se Dračí srdce hraje. Ahoj!